Dědo! Hej, je tady Kuba. Čau, kočko. Je tady kačinka u nás. Kuba chrápe. Bacha, je tady další. Nechytají. Negr. Hej, Kuba? Bylo mi jak Kuba, jakoby on nemluvil ani předtím, on se naštval. Kde ty můžeš šel? Tady, za tebou. A jo? On je jako hluchý, nebo na co on je? Ne, on slyší. Aha. Dědo! Hej, dědo, nech nás, prosím. Dědo, teď fakt ne. Dědečku. Dědo, nech ty bizony, vešlo vytračí rajčata. Jo, ale ne, Kuba tady jde. Hej, dědo. Otoč se na mě, dědo. Děda mám piči. Počkej, já mám nápad. Hej, děda už nás je unavený. Už jsou ty dva, vole. Pro extraction našli další. Vyletěl jsem mu Ty něco. bacha dveře. Co? To nechcem, vole, zahoď. Co to je? Já to potřebuji nějak opět. Do prdele, já tady projedu. Jo, dobrý, projedu. Počkej, já mám tu minu, já jsem ho mohl zabít celou dobu. Kamo, ono se... Stav Rammsteiny. Proč, že tady nic... Sniper! Děláš, Kubo. Hej, Kubo, co děláš? Co ti je? Hej, dědo, pojď sem! Dědo! Dětku plesnivej, starý. Dědo! Ty debile, kámo, mě kvůli tebe trafil. Čau, dědo. Neodcházej, dědo. Dědo, pojď sem. Dědo. Já jsem taky tam Malborka jedný. Ty vole, děko. Co mi dostal, no, jakoby. Co je? A jo? Můžeš jet? Hej more, co čumíš, jdi do piče. Děkuju, kámo. Tady jsou věci, vole, v dementi. Ale to je diamant ještě. No, tak tam hoď rychle. Ne, protože je to šašek. Proč to nedá jakoby tak, aby zablokoval ten vstup, víš jak to? Počkej. My to chtějí dát na Dobře, jdem sám.
Co dělá, vole? Tak To zní, jak když kámo se tam honí přitom. Jo. Ty pičo. Tak oni to přetočili. Jsou dementí. Musím si dát na stojáka. Kubo, na stojáka. Ty vole. Kuba z toho má stojáka. Jo, ale jak... A oni vytlačí moji hlavu, kámo, ale ven. To je strašná tvrdka. Kámo, to jsou patamat, ty vole. Ty dva. A oni- Člověk nám to neumá, že jo. Kuba. I když počkej, To- možná jo. To je buď to Patamat, nebo byla Ben, kámo. Jí to uznává. Taky dva dementi. Ale my tam potřebujeme narvat ještě ten tém, že jo. Byla band. Spolu Koho? vraždidou. Ten vozejk tam potřebujeme. Tu skříň to Dokonce... uznává. Aha, Teď co dělá, o to kámo, já to mrdám. Ta skříň to? Tu skříň to uznává. Hej, pojď jít takhle stranou, prostě takhle šikmo. Rozseru. Počkej, ještě počkej. Nejsou tam ještě nějaký věci? Ne, Kubo, Chci proč tam bys to ukázat, že tam jsou dělal? další věci. Proč bys to dělal? Kam zas jdeš? Kámo, vrať se a dej tam ty věci. Hej, co dělá? Co dělá? Kam jdeš, ty vole? Jdeš pro jeden prstínek za 600? Nebo kam jdeš do píči? Kámo, co je? No, Ne, on si je prohlíček za 500, tohle dokonce. kámo, Ubouchle. prosím tě, už dostaň rozum a dej to tam do píči. Nemůžu mít to tam naházej všechno, že jo. Oni riskujou život kvůli jednomu hrníčku, chápeš to? Za 500. Oba dva. Kuba se vrátil, aby se si to Koukej. zvedl. Ještě zabije Vojtu. On je úplnej debil, kámo, ten obyt. Nestalo. Ty přísknul větrákem, vole. Já jsem najednou kámo prostě chcípl. A je to v píči. Ne, pušť mě ty kundo, pušť mě ty kurvo. Ty vole, jsi mi dořezí jak těž, já to mrdám. Ty mrtko, ty kundo. Protože ho hodí do Vojdu někam, vole, že chcíte. No. Já si prdel. Pušť mě už. Pušť mě. Šuka. Proč musíš vždycky přežít ten nejhloupější, kámo? Dobrý kluci, možná si říkáte, že jsem největší čurák na světě, ale To už si říkám. Se vrátí to ví. kokot, vole, debilní, vám Tak to prostě tam musel už si dej, to ty stát. oživ nás a přestaň let sračky. Prosím tohle. Dvojku, Dej to tam. Hej, co dělá? To je... píčku. Už si to oko. Na co číš? To je to. Kámo, tam nedám ten vozík všechno. Kámo, Jak já tak to to tam udělám? dej, tak tam je dej jenom něco, však to je jedno. Kámo, můžeš si přestat třískat vozem furt? Kámo, No, to je debil. hej, mne fakt kokot, kámo. Hej, tohle si má klipnu jako nejhorší hráč roku, kámo. Počkej, No, že přeješ. počkej. Čím, že se ještě vrátí pro něco, kámo. Počkej. Tady něco taky leží, počkej. Tady, pohár mám. Ale máma tam leží, no. Koukám. Jo, to je pravda, no. Teď nad náma je nějaký to. Vidíš to? Ty vole, fuj, lekl jsem se. A jo, pičo. Kam jdem? Výborně. Jo. Výborně. Jo, zabili. Hlavně! Obekoval se a zabili. Chlapi, překvápko. No. No. Kubo, zůstaň mi v tom vozíku a zapni hudbu. Jo. Přenosnej reprák, přenosnej reprák. Já jsem nenašel. Počkej.